obraz, ale samozřejmě změní to tvář hudby, která se hlásí ke keltským kořenům. Změní to naprosto všechno. A ten Beltane, tím, že začíná něco nového, tak je potřeba to staré odseknout, je potřeba to prostě rozštípnout, je potřeba to rozseknout. Takže budete svědky naprosto netradičního křtu CDčka. To CDčko opravdu existuje, Tomáš vám ho ukáže, teď konečně bylo. Děti, vy tomu nerozumíte, bylo deflorováno, vidíte, sundal se z toho ten celofán. Takže došlo k tomu, že bylo CD, druhé CD skupiny Dick Obraz s názvem Noční hlídka. Je po třetí pokřtěno tady na Nižboru. Historicky tenhle okamžik se vpisuje tady do dějin informačního centra keltské kultury a bude pokřtěno naprosto netradičním způsobem. Normálně, když se ty děti třeba tak se jim jako naleje na hlavu, tak vy za chvilku uvidíte, že byste asi nechtěli být pokřtěný tak, jak bude pokřtěný tohle CDčko, protože tímto se skupina Dick Obraz odřízne od všeho, od těch tradic vlastně zavádějících a svazujících. A já poprosím, až tohle pokřtěný CDčko bude pokřtěný, tak tady bojovníci nám ho seberou a stane se součástí expozice, takže se na něj budete moct vždycky podívat. Asi už si ho nepřehrajete, takže kdo si ho bude chtít poslechnout, bude tady muset zůstat ještě další 3/4 hodiny a poslechnout si písničky z tohohle novýho CDčka. A Kelti, ty křtili pořádně, to znamená jak mečem. Takže já bych poprosil...